No a to bylo co? Již několik týdnů probíhá v učebně informatiky Gymnázia Mikuláše Koperníka v Bílovci počítačový kurz pro seniory. Cílem je umožnit starší generaci naučit se základům práce na počítači a pomoci jí překonat strach z nových technologií. Tempo výuky a trpělivý výklad lektora je šitý na míru potřebám seniorů. Seniori chodili vlastně už teďka asi, jsme tady po osmé tentokrát, je to asi třetí pokračování. Vždycky se najde někdo, kdo je úplně nový, takže se musí začít vlastně jakoby od začátku, ale vůbec to nevadí, protože opakování neuškodí nikomu. Lektorka, která dříve vyučovala informatiku na Gymnáziu Mikuláše Koperníka, učí seniory nebát se počítače. Probírá s nimi základy práce se soubory, s textovým a tabulkovým procesorem a vytváření jednoduchých prezentací. Důležitou součástí výuky je práce s mailovou poštou. Tu seniori využívají hlavně při komunikaci se svými blízkými. Používám e-mail, s kterým buď ho čtu, anebo posílám e-mailové zprávy. Já mám vnuky v Brně, já s těma se domlouvám. Počítač využívám hodně ke styku s vnučkama, které jsou v Ostravě. Ty jsou na Facebooku a s nima si četují, jak se to říká. Práce s počítačem má pozitivní význam nejen pro seniory, ale také pro lektorku. No a myslím si, že je to velice užitečné, jen už kvůli tomu, že si člověk jednak si i sám trošinku něco připomene a co nevím, tak se musím vlastně doučit. A pak vždycky dávám ještě takovou možnost, ať se každý zeptá, co potřebuje vědět, protože je spousta nových věcí, které slyší v televizi, v rádiu. A neví, co si pod tím mají představit, tak prostě si to tady rozebereme a řekneme si to. Seniori využívají internet nejen ke komunikaci, ale také jako nepřeberný zdroj informací. A ráno se podívám na zprávy, co je nového ve světě. Jinak se zajímám o sportovní přenosy. Mám nastavenou stránku Stream Hunter. No a rozšiřuje nám to obzory tím počítačovým kurzem. Účastníci kurzu vysoce hodnotí kvalitu výuky. Tak dnešní hodina byla hodně zajímavá. Něco jsem podchytil, něco jsem se přiučil. Bylo to dobré. Internetový kurz je pro mě velice užitečný, protože se dozvím různé zajímavosti, které ještě nemám a zdokonalila jsem se. Zdá se mi, že dobře a jsem spokojena velice s paní lektorkou, která nám to všechno ukazuje. A jak hodnotí své žáky lektorka? Myslím, že to docela zvládají a že jsou už docela šikovní. Já jsem spokojena.